Jmenuji se Vendula Hrubá. Jsem HIV pozitivní a hledám práci jako regulátorka početního stavu ve vaší firmě nebo jako likvidátorka konkurenční firmy. Jako HIV pozitivní vám usnadním proces s eliminací nadpočetných zaměstnanců. Mám zejména velké zkušenosti s nepřizpůsobivými kolegy a bonzáky. Jsem schopná infikovat dotekem. Tam, kde to nepomůže, ohlodávám kolegům tušky, olizuji hrnky v kuchyňce, osahávám tlačítka na strojích nebo osedávám prkénka na WC. V nejkrajnějším případě se mohu nechat zaměstnat jako obsluha kantýny a jedním plivnutím do polévky odstraním, koho jen mi ukážete. Pokud vás to zajímá, ozvěte se.